Chybujete? My také. A vadí vám to? Nám už ne. A proč? To vám ukážeme na našem workshopu. A kdože vám to ukáže? 5PS. Zveme vás na workshop s názvem Jak využít chybování. Dostanete možnost si uvědomit váš vztah k chybám a jeho vliv na váš život. Prožijete si, jak využít chybování při hledání cesty z bludiště. Dozvíte se pár zajímavostí o fungování mozku a teorii kybernetické myši. Na konkrétních příbězích budeme společně hledat možná řešení. Můžete se těšit na netradiční zábavu, nové informace, podněty k zamyšlení a samozřejmě na nás.